Děláš ty krávo, tady se pohybuje, nemůžeš stát. Já jsem se chtěl naučit driftovat, já jsem to viděl v Pimp My Ride. Vypadáš mrtvě. Ježiš. Nazdar. Ty jsi mu rozbila auto? Ale on do mě narazil. No já jsem tam chtěl jenom zaparkovat, chápeš? Prosím tě, co kecáš? Neboj, ona ti to zaplatí. Nedám mu ani korunu. Co? Slyším dobře? Já nejsem žádná charita. Normálně už zažaluj. Doktor Karel k vašim službám. Nazar. Tak ukažte. No teda. Ach jo. Mám na vás přesně 40 vteřin. Jenom? Těhotná tedy nejste, vidím vám to na očích. Pijte hodně vody, jeste zeleninu a černé pečivo. Rasisti jsou fakt všude. Ale pane doktore, já jsem tu přece kvůli autonehodě. Jo. Dobravícky. Jste vy doktoři vůbec k něčemu? Nikdy nenasloucháte svým pacientům. Aha, 40 vteřin vypršelo. Legend of the Phoenix, all ends with beginnings.